A vítejte zpátky u Mafie 2, konkrétně u 8. kapitoly s názvem Divočáci. Jo, u 8. kapitoly s názvem Divočáci, kde jsme skončili. A můžeme pokračovat dále. Takže uvidíme, co nás dneska čeká. Ale určitě to bude, jako vždycky, velice zábavné. Ha, takže kapitola 8. s názvem Divočáci, jak už jsem říkal. Uptown 11. dubna 1951, to znamená v našem novém bytě. Jo, já už vím, co to bude. Kurva. Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Nějaký cápek nám hází kameny do okna. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe! Vito, slez dolů! Pane bože. Pane bože, jdi za Joeem před dům. Takže OK, půjdeme tam v terenkách, proč se to tak seká. Těžko říct. Převleč se. Takže... Aha, časopis. Dokonce u nás na stole, to je docela dobrý, takže teďka si jdeme jako tradičně pivo a potom už se vydáme ke skříni, kde se převlíkneme, můžeme si vybrat, počkej, co tam mám, oblek, kožená bunda, změnit barvu, hele, můžeme si vzít bílou nebo černou košili a oblek, tak si dáme, černou košili, ať je to pořádně mafiánské. Takže vydáváme se před dům, kde na nás čeká Joe s nějakým klukem. Dělej. Máme tady někdy schránku. Teriskoty. Nemáme tady schránku. Jak podlé. A tady už čeká Joe. Takže co nám chceš? Co mi chceš? Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladňák, tak mě svéz. Aha. Co je s tím nákladňákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. To bude zase nějaká levárna. Jeď do Riverside, ale ještě si můžu poslechnout tohle. To ne. Ale myslím, že říká něco zajímavého. Ale ne, to taky není ono. Hele, dvě stejný ženský. Noviny si nemůžu koupit, ale... A nebo... Ruští špioni odsouzení k trestu smrti. O, tak na to kašlem. Takže jdeme... Jo, to je ono. Zmizel náklad cigaret. To byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pak, to bylo to první, co jsem chtěl udělat jenom co vůbec. Ale no tak, bordelu se zpobavil, ne? Jo, jistě. To ti děkuju. Pic. Dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Ou, to vůbec nezatáčí. Takže jedeme s nákladákem. Pic, nic nevidím. Řídí se to fakt, ou. Takže jedeme dál. A počkej, kam vlastně až to, ale, fuj. Jo, až tamhle, takže... To asi zrychlím, jestli nebude nic kecat. A uvidíme se tam. O co jde? Aha, tak nic. Zajedem na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostanem podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v lapách. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Víš, co říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ. OK. Budeme Joe věřit. Protože on má vždycky super bezva nápady, který nemůžou vyjít jinak než dobře.
Ježíš. Nákladák se řídí teda celkem blbě. No tak si dáme ještě možná to zrychlení. Takže takhle se zatáčí s nákladákem. Už jsme skoro tady. Gun shop. A policajti. A hned vedle. Kudy tam, tamhle tudy. Máme první zastávku našeho autobusu. A jsme tady. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Už to chápu. Vylez nahoru a podávej mi zboží. Takže my prodáváme karadené cigarety. Ahoj, karton červený. Červený. Podej mi karton červený, chvito. Dělej. Tak, no, sláva. Tak jo, jsem s tím. Tak, teď kam dáme třeba karton modrých. Tady to je. Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrý. Dobře, karton modrý. Dělej, hejbej se. Ne, hejbej se. Hej, Vito, podáš mi ten karton modrý? Jo, rád bych, kdybych tady mohl chodit mezi tím. Tak jo, jsem s tím. Takže ukradneme tady. No, takže nic. Tady to je. Nemůžeme z nákladáku pryč. No, ještě, že je tam zrychlení. O pár hodin prodejů později. A co se to děje? Hele, 328 doláčů. A sakra, policajti. Pryč, pryč, pryč. Hej, se ne, je, nejde to. Karton modrých, jako vždycky? No jasně. On si šel taky, jde taky koupit. A bude chtít bílý. No, já myslím, že si vezmu bílý. Slyšel jsi, Vito? Tak šup. No jasně, tady jsou bílí, jako pro správnýho chlapa. Tak jo, jsem s tím. Vito. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Jasně. Nasedej, Vito. Další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře. Vyděláme pořádnej balík. No jo, samozřejmě. Ale policajt. Takže jedeme do Millville. Takže se uvidíme asi v Millville. Hele, tady je toč na mašiny. Zajdeme si na točnu. Počkej. Chce to tam dobře vytočit? Ne, takhle. A jo. A je to, jsme na točně. Škoda, že se netočí. No nic, takže zase... Marty, ten taky maká pro Eddieho. Pryč. Hleda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný průsek. Jo tak, ty frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý. Ale mašina. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky. Ať mě přejede. Mezi Němčorama v Evropě a 6 let lapák. Ono to nejde. O co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe? Jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomněl. Takže uvidíme se v Millville. Jsem ti říkal, jde to jako pomáz. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc. Skoro.
No tak co může být lepší? Seš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustí. Ne, vy to jako znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. Takže jsme tady v Mill Bill. Takže, co se tady asi tak může stát? Nic moc, podle mě. Budeme prodávat modrý, červený, bílý, červený, modrý, červený, bílý a tak dále. Snad. A vyděláme si dalších spoustu peněz. Jako doteď. A jo, zase modrý. Dělej, dej mu je. To je ono. To je ono. A teďka nějaký červený zase pro změnu, co? Jo, to budou červený. Určitě jo. Já jsem to říkal. Karton červený, chvíto. Jako vždy umím věštit a mám tak pravdu. Ho, ho. Tak a teďka to bude chtít to zase modrý. Ne, bílý určitě. A? Co se to děje? Jo, přijíždějí tvrdý chlapy, ty budou chtít určitě bílý. Vsadíte se. To jsou fára. Nakupuješ nebo jen čumíš? Možno. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Co? Hele, to přehnal. Co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže naval! Ty to asi nechápeš. Tak jo. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italianským buzerantem, tak to který na mém území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu ohně. Co to děláš? To snad ne. Kurva! Čím teď pojedu? Jak se ti to líbíš, peko? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. Dobrý argument. Takže... Tak jo, ujíždíme. Toho zmrda a dobře, dáme dobře. Neboj, já ho dostanu. Tohle je superový fáro. Šlápni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Ale pojede. Když to řídím já, tak ho doženu. Saďte se. Ou, tady mi někdo překáží a jdeme na to. Na dálnici, honičky. Ale kde je? To je tamhle ten? Jo, asi jo. To ještě dohoním. Smykem na dálnici. Ještě ho vidím. Takže jedeme, honem. Akorát mi teda připadá, že nám trochu ujíždí, no. A teďka to schytám. Teď se vysekám. Teď spadnu. Do prdele, co? Ztratil jsem je a zabiju se. A stále žiju. Jo, tak tohle byla docela sranda. No nic, spadli jsme. A nejbližší budka se zřejmě ukazuje na radaru, takže... Jo, je hned tamhle. Takže si jdeme zavolat. A kde? Kde je? Kde je ta budka? Jo, tamhle. Tady je budka, takže jdeme poprvé ve hře zavolat. Jak to asi bude vypadat? Jo, Ečko přijmout. Tak zatelefonujeme Edimu. Ou, už po nás jdou. Eddie, to jsem já. Hele, vy to vyvlasy. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci odněkud vylezli a zapálili nám ten zasranej nákladák. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posranej? Tak takhle vypadá vy to zevnitř. Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasranej nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom?
Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladňák jsem vyhodil dva táci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Ví, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gengama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se o to. Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že nám s nima pomůže a ta špatná, že Eddie chce svý prachy. Dva zasrané táci. Dozitě, ale neboj. Myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčkneme dva táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojede. Dobře, takže jedeme do hospody, teda ne. Jedeme ke klubu Crazy Horse. Stejně jako jsem nasranej já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Dobře, jdu do toho. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddieho? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčimu. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc peněz. To je pravda. Jako mafiáni si vyděláváme strašně málo, takže musíme dělat i něco bokem. Takže blížíme se gigantickou rychlostí, ale buď ticha, gigantickou rychlostí k hospodě Crazy, hele vlak, Crazy Horse, a tady začne zábava. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Hej. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdem do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasrané hajzlové dělají problémy v celém městě, nedávno... Drž hubu, kluku, já tady to vím. Takže jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Hehehehe. Dement. Co to kurva bylo? Takže ve jménu Bible to tedy rozstřílíme. Mohli bychom si nechat náboje, ale jeden zásobník nás nevytrhne. Crazy Horse. Pic. Jo, to by stačilo, šetřím si náboje. Zabiju tě, Dereku. Ne, tady seš Dereku. Ne, Steve vlastně. Tak jo, chlapi, dost. Klídek, jo. No. Vy to, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Vezmi molotov. Tak jo, jeden tam dáme. Hodíme ho tady tou dírou. A je tam. Dobrý. To je naučí. Jeden si nechám. Tak jo, dobrý, pojedeme no. Do ocelárny. Pojedeme do ocelárny. Počkáme na vás dva u hlavní brány. Tak tam. Tak dělej, nasedni. No, sláva. Uvidíme se u ocelárny. Jinak oni jezdí strašně rychle s tímhle autem, ale teď to nebude vidět asi. Vidíte, teďka vyjeli. Teď to otočím a už jsou tamhle a už nejsou ani vidět. Takže to je trochu fail. Vidíte, už nejsou nikde. Tady. Zatáčka. A oni už stihli si všichni vystoupit a už tady na nás čekají. Docela saranda. Takže vememe si bouchačku
a jdeme jim pomoct. S těma parchantama. Co je? Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Dobrý. Pic. Další? Další. Pěkně. Jste mrtví buzeranti. Čou, bacha! Dobře ty, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich!